Já fakt nevím. Tak někdo říká, jako, že mě pozná hned. Tak já jsem původně vůbec nepočítala s tím, že bych psala pro orchestr. Naštěstí soutěž té filharmonie je koncipovaná tak, že člověk už ví, že se to zahraje, tak jsem potom šla po věci, kterou znám už hrozně dlouho, a je to poezie Ladislava Nováka, překlady eskimácké poezie. A tam jsem prostě vybrala ty věci, které se mě dotýkaly nejvíc, a taky s tou myšlenkou, že by vlastně mělo být 4-5 kousků s odlišnou atmosférou, s odlišným vyjádřením, tak aby to dávalo nějaký smysluplný cyklus. Ten překlad je z 60. let a je zvláštní tím, že on si vyrobil, nebo prostě to přeložil tak na ty 60. léta úplně moderně, používá tam vlastně hovorové výrazy, a paradoxně teda, co možná na tu dobu bylo neskousnutelné, tak dneska, když to člověk čte, tak ta poezie vůbec nestárne, je to jako kdyby to napsal včera, což mě přišlo skvělý. On má spousty poezie, která je hodně experimentální, ale zrovna ty překlady těch eskimáků, tam o žádný experiment ve zvukomalbě těch slov není. Tam je to opravdu hodně jenom o obrazech, a já jsem teda nikdy v Grónsku nebyla, ale mám pocit, že takhle to tam musí prostě vypadat, jak on to úplně, mě to ty obrazy teda nahazuje. Takže spíš to šlo přes nějaký takový pocitový vizuál, než přes tu zvukomalebnou stránku. Je to opravdu velký orchestr s bohatým obsazením dřev, s velkýma bicíma. V orchestru hraje i klavír a je tam sólový soprán. Takže já jsem si říkala, že když už člověk má tu možnost, že mu hraje Česká filharmonie, takže to využiju v celé šíři, která je možná. Možná jenom ten svět eskimáků, už jednu skladbu mám vlastně inspirovanou tou eskimáckou poezií, tak možná tohle, ale jinak a ráda píšu pro hlas, tak v tomhle jo, já nevím, to se špatně hodnotí, možná mohl říct někdo jiný. Já to moc nedělám, ani když píšu třeba pro menší obsazení, že se tím nějak nenechávám znervózňovat. A napíšu si, co potřebuju a co chci a jak chci. A samozřejmě, že potom, prostě, když člověk píše ty party a přemýšlí o tom, jak se to bude zkoušet a že toho času bude málo a tak si říká, že třeba některé věci by mohly být napsané jinak, ale to už potom zase, že člověk nemá čas nebo ani chuť to nějak přepisovat, tak jediná věc, na který potom jsme pracovali, i když se vlastně vyráběly ty party, tak bylo, jak to napsat co nejjednodušejíc, ale aby z toho lezly ty věci, které ten člověk potřebuje. Spíš se mi třeba osvědčila ta věc, je to pro solový soprán, teď už zkoušíme se zpěvačkou, s Vandou Šípovou, a tam je třeba ta melodická linka opravdu vypsaná vlastně hrozně složitě, jenom aby bylo docíleného nějaké plynulé normální řeči, aby to prostě znělo tak, jak si normálně. Což ve chvíli, kdy člověk ty noty vidí, že jo, tak se snaží jet úplně přesně podle nich a najednou je to hrozně kosmatý, tak tam prostě funguje ta interakce toho živého skladatele s tím živým interpretem, že mu člověk řekne, podívej se tady, jsem to myslela takhle, zaspívej si to úplně normálně a najednou to začne fungovat tak, jak má, že ty noty jsou prostě jenom vodítko, ale samozřejmě v tom orchestru na tohle vůbec čas nebude a tam to musí být všechno napsané přesně, no tak. Představuje velké nároky pro zpěvačku klasického vzdělání, protože musí zpívat bez vibráta, je to hodně exponovaný, hodně vysoko. Musí dělat taky různé zvukomalebné efekty, které jim nejsou vlastní. V tom prostě naši zpěváci nejsou kovaní a kolikrát je vlastně v pozici, že ji v tom orchestru nikdo nepodpoří, že de facto proti všem. Takže je to pro. A
ale vlastně není úplně tam jakoby ten solista, že je kolikrát i jenom jako další barva toho orchestru, takže vlastně to postavení je, jako myslím si, že vlastně hodně obtížný a že to pro zpěváky je taková výzva.